Ruce nahoře, na zadní noze. Ty hlídáš, ty hlídej střed, tlač na klec, tlač na klec. Nechod za ním, ty jsi musíš být čedit, pojď si ruky. Tlač na klec, tlač na klec. Přehazuj, přehazuj. Dej ono, dejkej, dejkej. Tlač si na klec, to je ono. Jenom hlídej tu ruku, hlídej tu ruku. Tak, tak, tak. Dávaj, dávaj, dávaj. Maladěc. Pozice, pozice. Dýši, dýši. Pozice. Pozice, pozice. A boukáš. Tak, tak. Tak, to je ono. Výborně. Kámo, výborně. Maladěc. Artur. Máme tady výsledek druhého zápasu na páku, vyhrál borec Artur Pichon.